Tak současná výstava je ojedinělým spojením dvou velmi vyhraněných tvůrčích přístupů, a sice malíře Jana Gemrota, který je jednou z nejvýznamnějších osobností současné hyperrealistické tvorby, autora, jehož význam dle mého názoru nejenom překročil národní horizont, ale i vlastně evropský rámec, a současně sochaře Matouše Háši o generaci mladšího, který je absolventem mimo jiné místní hořické kamenosochařské školy a aktuálně diplomuje na Akademii výtvarných umění v Praze. Oba autoři obhajují klasická tvůrčí média, tedy malbu fotorealistického ražení a realistickou formu u plastik, kterou rozrušuje současný vizuální prvek. Tak v mojí tvorbě mě inspirují lidi kolem mě, události kolem mě, věci kolem mě. Konkrétně tady na výstavě tak je v podstatě portrét mé kamarádky a tak trošku autoportrét mě samotného, nevím. Nebudu říkat, jaká socha to je, ale hledám tu inspiraci ve všem. Výstava se připravovala téměř rok a je možné ji v galerii Plastik navštívit do 27. května. Pracovníci galerie už ale pracují na přípravě dalších letošních akcí. Po skončení výstavy Matouše Háši a Jana Gemrota proběhne v Hořicích už tradiční pátý ročník festivalu Mezinárodního festivalu krásných umění a v letošním roce je zaměřen na ukrajinské umění.